Tahle země byla vždycky krásná, kulturně, historicky, společensky bohatá, plná opravdu úžasných osobností, které ne vždy jsme dokázali ocenit, ale soběstačná. A SPD s trikolorou chce, aby tyto časy byly zpátky v naší zemi upevněny, aby jsme si zpátky vážili toho, kdo jsme. Kde jsme naší historii a tradice. A jelikož evropské volby jsou vždy volby, ke kterým ve valné většině chodí lidé, kteří Evropskou unii podporují. Tak právě bych chtěla poslat ten vzkaz, že tentokrát je již čas, aby do těch voleb šli právě lidé kteří tu Evropskou unii vnímají jako zkázu Evropy, protože Evropa jako kontinent je krásný, ale Evropská unie je ta, která ho ničí. A chtěla bych vás poprosit, abyste všem svým přátelům a známým řekli, jak se tam ovlivňuje život u nás a aby toho 7. 8. června šli a podpořili koalici SPD a Trikolory do Evropského parlamentu, protože čím víc nás tam bude, tím víc můžeme tlačit na pilu. Děkuji.